Čau lidi, dneska je už druhý zápas. Tady zase Jáša, Vojtax, Maxim, A předtím jsme prohráli. Zehadero, anebo Brothers Running. Víte mě. Nespoiluj to. A jdeme zase na 3 góly a jdeme hrát. Já sám proti něm dvou. Dohromady Zase! 5 videí třeba. Dneska Se pak domluvíme. tak jde se na to. No, a bude to Mají balón, jo, rozehrávku. A dávejte ty lajky. A odběr. Čau. Máme Moc mě podpoříte? spoiler. Dávejte A já i na udělám můj svůj kanál. normální kanál. Kde budu Čau. já natáčet. Jdem rozehrávat. Au! Víš, jak jsou dobrý? Oni mají rozehrávku. My máme. Nemůžeš vystřelit. Já jsem dal kousek. Nula. Výhra. Takže Jaša se loučí. To bylo kólu? Na 5, jsme říkali na 3. Na 3. Co? 3-0. 3-0. Rozdržel se mě, pro mě. Tak čau. Ať se nový